Bohatý program připravilo na pátek 24. dubna do Panské zahrady Alcedo středisko volného času Vsetín spolu s dalšími organizacemi. V tento den vyvrcholila kampaň Týden pro zemi. Hlavním tématem dopoledního programu bylo Děti učí děti. Nově se proto do dne země zapojili žáci ze základek v Rokytnici, na Sichrově a na Trávníkách. Žáci tady z těchto škol připravili přímo stanoviště pro děti z mateřských škol, které vlastně jsou nejvíce účastní tady tohoto dne země. Měli připravena stanoviště s hravými odbornými aktivitami, chemickou laboratoř, stanoviště s pozorováním živočichů. Krásné jarní počasí dovolilo i projížďky na loďkách. Nechybělo ani výtvarné tvoření se skauty. Prověřit znalosti žáků v oblasti ekologie a přiblížit jim zábavnou formou poznávání vztahů a souvislostí mezi lidmi a přírodou bylo cílem ekohry s názvem Ekouš 2015. Letos je za své vědomosti získalo pětičlenné družstvo žáků jazykového gymnázia ze Zlína. Součástí dne země bylo i wipeoutové hřiště společnosti Ekokom, která měla svá stanoviště na Svárově. Tyto aktivity jsou zaměřeny na třídění odpadu, jsou i naučné a jedná se o adrenalinové věci, které si můžou vyzkoušet spíše starší děti školního věku. Letošní den země, který se oficiálně slaví 22. dubna, byl už 45. ročníkem celosvětové kampaně. Ta probíhá ve 175 státech světa a účastní se jí více než miliarda lidí.